Ahoj, jsem Martin a pevně věřím, že jste se podívali na video, které vypráví příběh Luboše Jednorožce. Pokud jste to neudělali, tak to udělejte teď, protože dál se k tomu příběhu budeme v našem videu odkazovat. Takže viděli? Všechno v pořádku? Jdeme na to! Myslím, že v hromadě materiálu, který jste získali od vašeho pamětníka, hledáte příběh. Co je příběh? Příběh je smysluplný sled událostí v čase a má svůj začátek, prostředek a konec. Každý příběh se vejde do hrachového lusku, který má pro nás 5 hrášků a první se jmenuje výchozí stav. Druhý něco je jinak. Třetí jde do tuhého. Čtvrtý hrášek v našem lusku se bude jmenovat to ještě není všechno. A poslední, jak to dopadlo. Takovýhle lusk plný hrášků, to je vlastně schéma pro jakýkoliv příběh. V našem příběhu o jednorožcovi se v každém z těch hrášků odehraje nějaká důležitá věc. Co vidím jako události v tom prvním hrášku, kde to všechno začíná? Výchozí stav. Tak si tady napíšeme, že narozen, něco o rodičích, pak víme, že je zamilován a že měl zrovna rande. Fik, a to je konec prvního hrášku. Ve druhém hrášku už je toho trochu víc. Zatčení, obvinění, odsouzení, rozhodnutí utéct. Ve třetím hrášku jde do tuhého první útěk. Chyba u Plzně a ukrytí v poli. Pak se nám tam děje druhý útěk s Olinkou a pak je tam falešný převaděč, což znamená pro Luboše plus 16 let k původnímu trestu. Jde do tuhého? Celkem jo, tam se to hodně zavaří. To ještě není vše. Ve čtvrtém hrášku se dozvídáme o tom, že Oli navštívila Luboše, protože už byla propuštěná a odeštěné. Rozumný rozchod, potom je tam překvapivě amnestie, pak se nám Luboš ožení, nový pokus o útěk a zase vězení, že jo. Patří to do hrášku, to ještě není vše, tam se děje spousta věcí, ale ještě než půjdeme domů a celá věc skončí, tak se dozvíme, jak to dopadlo. Propustili ho, pak se mu konečně podařil úspěšný útěk do Ameriky. No a potom se ještě dozvídáme, jak to bylo s Olinkou. A tím jsme odpravili hrášek, jak to všechno dopadlo. I ten váš příběh se jednou vejde do 5 hrášků v jednom lusku. Příběh je sled událostí v čase. Začátek, prostředek a konec. Pamatujete? Na začátku jsme se dozvěděli, že jednorožec se narodil v roce 1925. Další časový údaj jsem si domyslel a dopočítal jako detektiv, protože v čase, kdy ho zatkli, tak si myslím, že mu bylo kolem 25 let. V roce 1951 se stal jeho první útěk. Rok 1959 Olinka navštívila jednorožce ve vězení. Časovou osu vždycky ověřujeme otázkou, co se stalo a co potom a co potom a co potom a co potom a jak to celý skončilo. Zjednodušeně se dá říct, že cokoliv se v příběhu stane, tak má někde nějakou příčinu a postupně i nějaké následky. Když se nám náhodou nepodaří najít srozumitelné odpovědi na takzvané kauzální otázky, tak jsme zmatení, nerozumíme tomu, pořád se jenom ptáme a nedostáváme odpovědi. Kauzalitu potřebujeme vyřešit. Co je to kauzální otázka? No to je právě ta otázka, která obhajuje, proč se něco stalo a jaký to mělo následky. Můžeme se například ptát, proč to udělal on a ne někdo jiný.
proč to udělal právě takhle a ne jinak, proč právě tehdy a ne jindy, jak to, že se nebál, nerozumím tomu, vysvětlete mi to, vždyť se přeci předtím bál, jak to, že teď ne, a podobné další otázky. Najdeme-li odpovědi, rozumíme příběhu dobře a je pro nás čistý. Mrkneme se na hrášek 2. Mě ohromně zaujalo na konci tady toho hrášku, že on se rozhodl utéct. Kauzální otázka teda může znít, proč se rozhodl, že si ten trest neodsedí. Protože ten trest nepřijal. Souhlasíte? Otázka další může znít, jak to, že nepřijal trest, vždyť byl přece podle zákona odsouzen za zločin, který evidentně spáchal. Nepřijal to, že je zločinem někomu pomoct utéct za hranice vlasti. Někdy je to nekonečný proud otázek, ale jakmile je začneme klást, tak začne být příběh zajímavý. Začneme přemýšlet o tom, co se nám to vlastně vypráví, o čem to je. A teď to hlavní. Příběhy plynou v obrazech. Bez obrazu není příběh. Když jdete třeba do kina nebo čtete nějaký dobrý komiks, tak se pro vás obrazy příběhů vyrábějí přímo před vašima očima a vaše hlava nemá moc práce. Jsou skoro hotové, jenom trochu je doděláváte. Když ale čtete knížku nebo vám kamarád vypráví, co zažil, nebo něco slyšíte v rádiu, tak vaše hlava má víc práce a vyrábí si v hlavě neuvěřitelné množství obrazů, které skládá do větších celků a my pak vidíme do toho světa, kde se něco děje, můžeme se tam rozhlížet, víme, kde co je, jakou co má barvu. Znáte to, dělá to i vaše hlava, když si čtete, že jo? Když nám hlava nenabízí obrázky, tak nevíme, jak si máme ten příběh představovat a tak přestáváme rozumět a prostě se ptáme, jak si to mám představit, odkud přišel, co měl na sobě, jak vypadala krajina. Něco si neumím dobře představit, tak se musím doptat. Když nedostanu odpověď, příběh opouštím a přestane mi dávat smysl, pokud je těch otázek moc a odpovědí málo. Podíváme se zase na příklad Luboše Jednorožce. Olinka navštívila Luboše ve vězení. Tvůrce toho videa pro nás celou věc zobrazil tak, že vidíme, jak Olinka přichází, pak si tam sedá na židli, myslím, a vidíme jí záda a pak vidíme za sklem v takovým okýnku chvíli tvář a potom siluetu Luboše Jednorožce. Dozvíme se, co si tam řeknou a pak celá ta situace skončí. Tohle jste viděli a myslím, že když to takhle popisuju, tak vám hlava ještě pořád nabízí, jak to vypadalo. To je dobré, to jsme dostali skoro zadarmo. A teď vyrobíme jeden obraz nový spolu, který se v tom příběhu nevyskytuje. Představte si, že se na celou věc díváte očima Luboše Jednorožce za tím sklem a sedíte ve vězení a vidíte Olinku zepředu. Mohli byste zkusit říct, jakou barvu má její kabát? Kam se upírá její pohled, kam se dívá, když spolu mluví? Jak se tváří, jaký výraz má ve tváři? Myslíte si, že vaše hlava umí říct, jestli Olinka pláče, anebo ne? Pokud se vám to podařilo a viděli jste a mohli jste si v hlavě odpovídat na moje otázky, tak jste právě stvořili nový obraz příběhu Luboše Jednorožce. Gratuluju. Tak jo, naše video končí. Ze všeho, co vám pamětník řekl, co jste si zapsali, co jste natočili, tak budete potřebovat vybrat příběh. Sledujte, co vám v následujícím slajdu píšu. Thank you.